Rotota, jsem na redstone. Maloperáčku, pojď taky na redstone. To říkáš komu? Rotové. Kurva! To nejsi ty. Jo, to je Kupko 41. Ha! Tady za vámi. Jinak můj parkour skill nic moc. A- Kde je ten druhý bazíš? Na sersi! Už nejseš maloperák. Nejseš zas tak malej. Grumpičku, dej si pozor na naši postel. Ale takhle je to vždycky, ty. Takhle je to vždycky, bro. Jsme tu druhý. A nechce to někdo zabezpečit postel? Na sersi. Cože, prej na Cersei. Macho. Uro. Už po tobě. Já mi No dát prdele! Já To jsem to vám nějak seká. seru. protože nahráváš. To není tím, jenom. Bacha! Hmm. Stripter na mě Nevadí. napstal! Ulala. Stripter! Kurva, co to... Nemáš triptéra? Díky, jsi mi to tam všechno nechal. Kurva, u naší postele! No, Jo. výborně. Už zase jsem kaput, no. Au. Výborně, Krumpe. Rychlá. Kurva, si to dělej ty! Ale co já? Triptér. A co jsi zase nasranej? Trpte kuarajte. No já už jsem mrtvej, tak já se budu Cože? koukat. No já jsem mrtvý, já jsem padal zrovna, když tady zničil postel. Ježíši Kriste. Ale není to už poprvé. Ne, já potřebuji meč. Máš gold, Krumpo? Poslední červený. V prdeli. A jeden z vás nemá ani ty vole jedni... My máme zničenou postel, on nemá na sobě ani Nike, ty. Jo. Mě chybí jeden gold, abych měl trojkový. Si vezmi To železo. Ty mi kradeš železo. Chceš Ne, fajt? já se nedosáhnu ani jedno. Manželský pár. Bacha. V 20 letech. Hej, jdi ode mě, vem si Krumpa. Ty vole! Já Já to vyseru, nechám tě, aby se zavřel, ty vole, Dobře, zavřou mě. Hej, docela by se mi hodilo krytí. Do pičiny, ty nemáš ani kalhoty! Ty Fakt? si stěžuješ, že nic A jo. nemáš a nemáš ani kalhoty, ty vole! Já jsem si zapomněl koupit. Ty vole! To je materiál! Kterým ten tady moc. A takhle končí Krumpo. Zelenoběd. Ale ty se na mě vysereš! Jak to, teď jsem tady? No konečně! No já zase ne! No tak teď cítíme všichni. Ne, dobrý, zachránil jsem ti krk. Mám jedno srdíčko. Ne, že A mě... tak klika to prace. Já mám jedno srdíčko. Úžasná klika. Bacha, zolaný na ty vodě. Jde vám tam zelený. Machaj! Ne. Děláme strategicky to hezky. Aby tě neschodil. Teď vám spadnu sám. A ser Mě si! sere, že nemůžu teď hrát, tyjo. No. Ty jsi debil, ty... Pičo! Ty tam byl ten blok! Ježíš, škoda, že jsem to neviděl. Ty tam ten blok byl! Debil. Já jsem tam poslal blok! Já nevím, tam žádný blok nebyl, já jsem... Kurva, stejně to prohraný! Já žiju ještě. No Zatím. ty vole! Ty, který půlku hry, když jsme měli zničenou posel, tam tady běhal s brnkem, ty vole, bez meče. Nelíbí se mi to. Aj, ta krajta, už jdou do mě dva. Skvělý. Bacha! Voda! Ten do prdele, ale zabil jsem dva! Prďo, to do prdele.